Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u karetního vhledu, ke kterému použiju své karty jak nahoře, tak dole. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste o ně měli zájem, dají se objednat. Odkaz je v popisku videa. Tak, karetní vhled, co bychom měli pochopit, co bychom měli z toho duchovního přenést do praxe, abychom se posunuli k našemu pomyslenému cíli, co žijeme, co nežijeme. Mrkneme na to, co se nám tady ukáže. Já si ještě budu chvilinku ty karty míchat. Tak, kartu, kterou jsem vytáhl, padla do obrácené polohy, do polohy ochrany. My si ji obrátíme, abychom na ní lépe viděli. A jak vidíte, máme tady cíl cesty. Takže už v úvodu jsem naznačil, že k něčemu směřujeme. A zřejmě to nebude tak úplná náhoda, že nám tato karta takto padla. Když ji máme vlastně v pozici té ochrany obráceně, je vidět, že se nám nedaří žít ten princip dole, nedaří se nám převádět do praxe ten svůj princip tak, abychom se posouvali k výsledku, tedy k cíli své cesty. Princip nahoře zní velbloud a princ putují za vodou. A tento duchovní princip v této kartě představuje naše souputnictví s někým, kdo se objevuje v životě. A to, že putujeme za vodou, představuje něco, co máme společného. Byť třeba jsou věci, které nás rozdělují, jsou věci, které představují určité dělítko mezi námi a tím druhým. Nemusíme mít s tím druhým harmonický vztah, přesto je tu něco, za čím putujeme spolu. A chodí mi říct, že to za vodou může být doslovné v některém případě u některých z vás. Vaše cesty za vodou, ne všichni. Tady už mluvím i ze své zkušenosti v životě. Máme doma ten kohoutek, kterým otočíme a teče nám z něj voda. Takže pro někoho to tady bude skutečně o tom, že putuje za vodou do studánky, aby si udělal zásobu. A zřejmě neputuje sám, protože potřebuje pomoc někoho, aby tu vodu také unesl zpátky. Ale jinak samozřejmě to zputování za vodou představuje pomyslné putování za něčím, co představuje určitou nutnost nebo něco potřebného, k životu potřebného. A je to princip nahoře, což tedy říká, toto bych chtělo uvést do praxe, protože se to po vás chce. A proto jsem říkal, že je hodně těžké třeba toto zrealizovat s někým, s kým nejsme úplně v tom souladu. No a to, co je dole, ta tichá modlitba, to je něco, co zapomínáme vlastně praktikovat. Ono to odkazuje vlastně k tomu, že nejsme v situaci, ve které bychom chtěli být.
není to tedy ideální. A jsou tu rezervy a docela možná i velké rezervy, protože, jak je vidět, tadyhle je výheň, která je vlastně tím dalším krokem. Když toto začneme dělat dohromady, neznamená to, že se naše životní podmínky rychle změní. My procházíme výhní, pomyslnou pouští, něčím, co je hodně ohnivé a spalující a stravující, ale nás to má vlastně očistit. A říkám nás, ne jako mě a vás, ale vás a toho druhého. Očistit od namyšlenosti, nafoukanosti, nepokory, egoismu, sobeckých záměrů. Zkrátka, od všeho, co je nízké, vás to má očistit, má tam vlastně vyplynout na povrch víc vnitřní vděčnosti za to, co je. A bez ohledu na to, jak konzumní nám může přijít dnešní společnost. A my vlastně jsme z hůry tlačeni, abychom vyvážili tu konzumnost toho světa okolo nás. Takže proto nás to očišťuje od toho egoismu a od toho chtění a prosazování si. A ono sem spadá v podstatě i prosazování svých vlastních plánů na úkor toho vyššího plánu, ku příkladu. A cíl cesty je výsledkem. Je takovou pomyslnou syntézou všeho toho, tedy že cíl cesty určitě je, ale vy, když jdete tou výhní, tak vidíte akorát ten vzduch, co se tak tetelí před vámi a nejste si tak úplně jistí, jestli vidíte už cíl cesty, anebo jestli vidíte fatamorgánu, nebo jestli vidíte vůbec něco. Proto ta tichá modlitba. Tichá modlitba neznamená, že musí být bezhlasná, naopak. Může být odšeptaná, ale tichá, nemá to být žádná expresivní modlitba. Chodí mi, že určité věci se vám nerealizují ve vnějším světě právě proto, že máte dojem, že si je máte nechat pro sebe, svá přání, že to, že je víte, stačí, ale ono to nestačí. Vy máte přenést všechny svá přání do formy modlitby, kterou odříkáte, abyste rozvlnili pomyslný vzduch toho duchovního světa, aby ten vesmír začal reagovat na tu modlitbu, ale aby nebyla vynucovaná, aby tam nebylo to sobectví a špatný záměr. A tak to má být tichá modlitba. A pokud má být vyslyšena, bude. A to je vlastně ta záruka toho, že se splní jenom to, co vás má dovést k tomu cíli cesty. A cíl cesty, ono se často říká, že samotná cesta je už cíl, ale tady nějaký cíl skutečně je. K nějakému cíli vás to má přivést. A já chodím tady vytáhnu jednu kartu, abychom viděli, co je tím cílem té cesty. Já sám. Tedy cílem vaší cesty je pravděpodobně nějaké osvobození se ze závislosti. A mimochodem, karta já sám je hodně egoistická. Je hodně zaměřená na sebe samého. Ale v té soustažnosti vnímám, že představuje život, kde jsem zodpovědný sám za sebe, zodpovědný za svoje kroky, zodpovědný za svoje finance, zodpovědný za své zdraví, zodpovědný za tvoření svých vztahů. Tady je právě nějaká ta spojitost s tím druhým principem, s někým, koho tady představuje ten velbloud.
nebo ten princ. Záleží na tom, s čím se víc spojujete ve svém duchu. Cíl cesty, který bude ale rozhodně jiný, protože se začne uskutečňovat božský záměr a vy budete muset přijmout dobře míněnou radu. A protože, teď nevím, mám dojem, že jsme ji vytáhli takhle tu kartu, teď úplně nejsem jistý, ale protože to bylo obráceně, řekl bych, že to bude taky, řekněme o tom, přijmout dobře míněnou radu. A stejně ta idea se ještě převrátí toho budoucího života. Takže cíl cesty bude, ale očividně trošku jiný, než čekáte. Takže já vám přeju, aby ty vaše kroky vedly přes tu výheň, aby neskončily v té výhni, ale by se tou výhní prošly, a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Patroni, děkuju vám pěkně za vaše příspěvky pro tento YouTube kanál. S vámi tento YouTube kanál roste, s vámi tento YouTube kanál dál pokračuje. Jsem rád, že jste zvolili mě, koho podporujete. Neberu to jako samozřejmost. A těším se, že poselství v jednotlivých videích si najdou nejenom vás, ale i mnoho dalších lidí. Děkuju.